Dnes krátce předpolednem došlo k loupežnému přepadení klenotnictví v ulici Hradební, při kterém byli zraněni dva muži. Pachatelé loupežného přepadení jsou nyní podezřelí ze zvlášť závažného trestného činu násilného charakteru a v případě dopadení hrozí 5 až 12 let za mřížemi. Pachatelé z místa činu odjeli na žluté motorce směrem na Brno a jsou ozbrojení, proto vyzýváme veřejnost, aby se je nepokoušeli jakkoliv zadržet. V případě, že má někdo informace o pohybu těchto dvou osob, ať je neprodleně sdělí na linku 158.